Dobroš. Tak jo, tak pro ty, co si to negooglili, co je Tour de Mont Blanc, je to dlouhý hike, má to asi 170 km a vede to kolem překvapivě Mont Blancu přes 3 státy, Francii, Itálii, Švýcarsko. A dost se tam nachodíte do kopce, je to asi 10 km zhruba za celou tu tour, vyjdete 10 km jenom výškových metrů, takže vyjdeš a skončíš na stejném místě. Je to dost populární hike, v Evropě bych řekl možná top 1 až 3. A to z důvodu toho, že je tam dobrá dostupnost, můžete tam dojet autem, letadlem, vším možným. Díky tomu, že to je tak populární, tak je v okolí hodně kvalitní chaty, hodně obchodů, takže když vás to přestane bavit, nebo nedej bože se zraníte, tak nejste někde za polárním kruhem 500 km od civilizace, ale můžete prostě to vzdát a řeknu to, že do 10 km máte nějaký aspoň město, takže je to fajn. A samozřejmě severní Alpy jsou nádherný, takže to je asi největší tahák. Takže proto je to jeden z nejpopulárnějších hajků v Evropě. Takhle to tak jako zhruba vypadá. Tady jsem vám dal QR na mýho oblíbeného fotografa, který bydlí v okolí a fotí na film nádherné fotky, takže jestli byste chtěli ho mít občas na feedu, tak doporučuji. Tak na té trati se jednou za rok je Ultra Trail du Mont Blanc, což je, kolik tam máme, 2300 závodníků, totální magoři. Celou tuhle trasu vlastně běžejí. Mají nějaký miniaturní batůžek, minimální mají věci, které musí mít podle pravidel. A za necelý den to oběhnou těch 170 km. Takže to je mazec. Viděl jsem pár takových týpků, co na to tam trénovali a nemám slov. Kdy vyrazit? No, jestli nejste úplně totální magoři, tak doporučuji v sezóně od konce června se otvírají chaty a právě do půlky září. Mimo tuhle sezónu to jde. V zimě samozřejmě musíte mít lana na slaňování a lyže a tak, takže to asi není úplně pro každýho, konkrétně bych řekl pro nikoho. Ale v té sezóně to je dost populární a v srpnu je už i nával, takže jestli chcete třeba bydlet na nějakých chatách nebo tak je potřeba to buknout předem ty chaty, ale naštěstí jsou i jiné možnosti, než spát na chatách, takže to si povíme potom. Ohledně počasí, jak vidíte, pořád to je v létě, v ta hlavní sezóna, takže já nevím, třeba 80% času jdete v tričku, maximálně v nějaké lehké mikině, ale když se rozhodnete třeba spát na hřebenu v nějakých 2500 metrech, tak to může vypadat takhle. A to už je zima teda fest, v noci může být pod nulou normálně, takže není to úplně letní. Super, ještě možná tady k Vojtovi doplním jenom, hodně záleží na tom, jak moc studený nebo teplý je jaro. Třeba my jsme došli s Vojtou fakt v podobný termín. My jsme měli strašně moc sněhu, jakože to fakt bylo na nesmeky a spoustu lidí i to jako cancelovalo kvůli tomu, že je hodně sněhu a říkali, že to jako nepůjdou. Takže doporučuji čekovat nějak jako aktuální stav počasí na té trase a prostě podívat se, určitě to jako půjde jít první týden v červenci, ale koukněte, kolik je sněhu a jestli sebou nesmeky, jo, anebo ne. Protože my jsme měli sněhu dost a pak to asi půjde vidět na nějakých dalších fotkách, zatímco Vojta to měl docela v pohodě, ne, ten s tím sněhem. Naprosto, já jsem šel ve stejném termínu a úplně jsem koukal na ty tvoje fotky, protože já jsem už šel asi 200 metrů po sněhu a jinak úplně v pohodě, ale ty občas to vypadalo, že to jdeš v lednu někdy, takže... A chodí v tom sněhu je fakt extrémní voser, jakože to vás vyčerpá tak, že už pak nechcete jít ani další kilometr. True. OK, super. A co se týče nějaké jako přípravy před tou cestou, tak je fajn jako na to aspoň se nějak fyzicky trošku jako připravit. Spoustu mých kámošů to nešla kvůli tomu, že je to fakt náročný na kolena, jako je to jeden z nejnáročnějších treků, protože je vždycky jako nahoru a dolů. Tady je tak jako zhruba profil té trasy, jak to brá každý den. Jo. Vždycky to, co si jako nastoupáte, to jdete dolů. Nejsou žádný hřebenovky, jako nepůjdete tam prostě po rovince, to neexistuje. Vždycky vyjdete do nejvýš třeba 2700 podle mě a pak jdete se zpátky do údolí. Takže jestli máte špatný kolena, nedoporučuju to, anebo si předtím zajděte k nějakému fyzioterapeutovi a vemte si sebou hole. Určitě je super aspoň jeden víkend předtím vyrazit na kyško, abyste si nějak oskoušeli, jako jak je těžký nosit ten batoh, budou vás prostě bolet kyčle, není to moc příjemný, takže ať trošku tušíte, co vás potom bude čekat dalších jako 7 dnů.
Takže je fajn to nejít úplně jako na blind, že prostě super, vyrazím se tady na 8 dnů jako na keško a pak zjistíte, že to vlastně jako hrozný voser. Psychická odolnost, to hodně záleží asi jako člověk od člověka, za mě to je vždycky jenom v hlavě. Jako šla jsem asi i náročnější treky, než je Tour de Mont Blanc, byli jsme třeba měsíc v Norsku, bylo to hrozný, jakože, ale vždycky si říkám, že pokud si nějak nastavíte v hlavě, je to 8 dnů, zvládnu to, prostě může tam být hnusně, pršet, můžete být úplně totální durch, když vám navlhne spacák, je to úplně na hovno, jakože to je fakt špatný. To je pravda. Ale prostě buďte ready na všechno, nastavte si, že to zvládnete a pak to prostě zvládnete. A myslím si vždycky, jako je to fakt o tom si nějak jako říct, že vás to čeká a ta hlava to zvládne vždycky, když si řeknete, že to zvládnete. A pak ještě nějaká technická zadnost. Tour de Mont Blanc je určitě jako z těch jednodušších tracků na nějakou jako techničnost. Nejsou tam úplně žádný jako feratový úseky nebo nějakých technicky jako náročný úseky, pak je tam takový jeden, co budeme ukazovat. Každopádně určitě jsou nějaké věci, co je fajn si před tou cestou zkusit. A takový bod číslo 1 je jako naučit se rychle stavět a balit stance, kterým půjdete. Asi to zní trošku triviálně, jo, ale prostě potom dojdete někam nahoru, jste unavený, mega začne pršet, mega začne foukat a jako by reálně na tu stavbu toho sonu máte 2 minuty, aby vám nenavlhly věci. Takže fakt je fajn jako to stavět rychle. Když třeba tu spodní plachtu stavíte jako první, tak není dobrý, když ji máte úplně mokrou hnedka jako by první, druhý den. Pak když jste jako lakeři a druhý den vám svítí sluníčko, dáte na batoh, pohoda, usne vám to, jo, ale pokud prostě vám bude 3 dny v kuse pršet, tak není úplně v pohodě mít jako úplně durch věci. Takže fakt se naučte rychle stavět i balit stán, aby vám zbytečně nemokly věci a byli jste v suchu. Stáhněte si offline mapy a naučte se s nimi pracovat. Nechoďte tam prosím bez offline mapy, je to fakt jako hloupost, nahoře není občas signál. Za mě doporučení mapy.cz, teď jsou spoplatněný nově od tohohle roku, tuším. Je to 250 Kč na rok, takže určitě jako worth it investice. Tady jsem i vypsala ty regiony, které potřebujete přímo na Tour de Mont Blanc. Švýcarsko je celá země, Itálie a Francie, tam jsou konkrétní regiony, přes které budete procházet. A potom apka na počasí. Určitě doporučuji Windy a IR, to jsou za mě takové jako 2 top apky. IR hlavně je takový jako general počasí, prostě pokud chcete vidět, jaký bude počasí, kolik bude stupňů, jestli bude svítit nebo pršet. Windy na bouřky, je to super, jako hodně nás na to fakt zachránilo, že když jsme viděli, že bude bouřka, tak jsme říkali, pojďme to směřovat prostě do kempu. Stávali jsme fakt brzo, třeba v 5, abychom byli ve 2 prostě safe už někde dole v kempu a nechytlo nás to na hřebenu. Takže kontrolujte to, věřte tomu. V horách jsou vždycky Češi, kteří tomu prostě nevěří a skončí potom v 7 večer na hřebenu, kde jakoby v bouřce a není to vůbec safe, jo. Věřím tomu, že takhle spousta z vás možná dopadne, protože to je prostě tady česká nátura a bez toho bychom nebyli Češi, přesně, ale doporučuji, pokud to nějak jako psychicky, fyzicky zvládnete, radši si přistaňte a buďte zpátky brzo dole safe. Zrada mobilní data, to je tvůj bod asi. Já jsem ti tam doplnil občas nějaký zrady, na který jsem narazil. Švýcarsko není v Evropské unii. Já jsem si to uvědomil, když jsem přilítal do Švýcarska. Koukal jsem z okýnka z letadla a zrovna tak mě to hitlo v hlavě, že vlastně jsem v háji, protože nemám jízdenku na autobus ze Švýcarska do Leuš, což je ve Francii, kde je ten výchozí bod. Takže jsem předstíral zájem o jednoho autobusového dopravce, který měl jedinej na letišti ve Švýcarsku free Wi-Fi. Takže doporučuji nějaký, určitě to znáte, ty Airalo, nebo jak se to jmenuje, ty e-simky, tak zařídit předem a nebýt jako já, protože pak to stojí víc peněz a je to smutný. Jo, výborně, to jsme zůstali u tématu. Takže já jsem tam letěl letecky, z Prahy do Ženevy, úplná pohodička, stojí to asi 2200 zpáteční. Potom z Ženevy autobusem a z Chamonix už to je asi 5 minut, takže pohodička. Má to výhodu samozřejmě rychlejší, tady tohle jsem vám našel včera, nějaký random letecký spojení, první, co na mě vyskočilo. Další zrada. Do letadla si nemůžete vzít, aspoň podle přepravních podmínek, který mají na netu, a nehodlal jsem to nějak jako prakticky zkoušet, nemůžete si tam vzít koliky odstanu, trekový hole, samozřejmě plyn, to s tím jsem počítal. Četl jsem, že to někdo prubnul, pustili ho, nechtěl jsem být ten člověk, protože s mým štěstím by to nedopadlo, ale výhodou je dobrý point v Chamonix, to je obrovský, je to malý město sportovní, horský, ale mají tam dekáč, takže všechny tyhle ty věci se tam dají koupit. A nebo jsem někoho geniálního napadlo si to tam poslat poštou balíkem, tyhle ty věci. Takže to... To je dražší, než to koupit, ne? Ty jo. Než koupit co?
Ty Není, vole, koukal jsem se na Fakt? Českou poštu a balík do zahraničí stojí 260 korun asi. OK, nebo tak něco to je takovýho. nice. Hele, měl jsi odbavený zavazadlo, nebo jsi měl jenom příručák? Měl jsem, prosím tě, priority, takže jsem měl tu krosnu, jsem si dal nahoru, takže OK. to byl příplatek asi 5 kilo, takže to bylo asi 2,5 nebo něco takového s komplet letenka. A kolika litrový jsi měl batoh? 50. OK. And you? 36. Nechápu. OK, naše skupinka jela autem, dávalo to smysl, že jsme byli 4, takže jakoby prostě asi to by šlo určitě levnější než letět. Záleží, kolik vás pojede. Je to asi 12 hodin, takže to určitě jako časově náročnější. Jeli jsme přes Rozvadov, Mannheim, Basilej a vyšlo to zhruba 1600 na osobu. S tím, že jsme to zaparkovali tam jako v Lehuš, takže vlastně stejný výchozí bod, jako to šel Vojta. Takhle jsme to super zakempili na tom parkovišti a bylo to jako skvělé. Tam všichni byli hajkeři, takže se ani jako nebáli o to auto, o věci, o nic. A spali jsme jako krásný 3 hodiny, jo? Třeba jako ten první den, klasika, prostě dojeli jsme asi ve 2 ráno, takže tak, ale dá se to i autem a je to relativně levný. Super je, že jako byste časově flexibilní, pokud třeba jako nestíháte, nám fakt jako vyjde špatný počasí a chcete si dát jako jeden den rest day a třeba si to protáhnout, tak nejste fixovaní na ten zpáteční let. Můžete se prostě kdykoliv vrátit k autu a jako jet o něco později, pokud vás v Praze nekýží nějaký povinnosti. A máte prostě na výlety po cestě, my jsme jich teda moc nezvládli, ale je tam super bowl u Ženevského jezera, takže pokud pojedete autem a máte nebo zálibu jezdit na surfskate, tak se tam stavte, protože ten bowl je fakt krásný. A potřeba více řidičů, to je asi jako takový individuální. My jsme to odřídili ve 2, bylo to úplně v pohodě, asi i v jednom se dá zvládnout, ale prostě je fajn se střídat, když se může druhý aspoň nasvačit, když pospícháte. Tak jo, Gear. Váha, no. To je asi jasný. Ty jsi tam přidala hezkou statistiku. To je oficiální pravidlo, nebo? Je to oficiální pravidlo. Okay. Že váha batohu by neměla jako přesáhnout 20% vaší tělesné váhy i s vodou. Jo? Dost často lidi se naváží batoh bez vody a pak se diví, že vlastně s vodou to je ještě o 2,5 kg těžší, že jo? Logicky, protože ta voda není úplně jako nejlehčí záležitost, co si můžete vzít. Takže 20% tělesné váhy i s vodou. Můj batoh vážil asi 11 kg, tuším, což je ještě jako dost v limitu. Kolik jsi měla triček? Měla jsem 2 trička. Dobrý, to jsem... Přesně tak. Povíme si, jo, po létu, prosím vás. Jo. Já jsem měl 1, no, a taky to jde. Akorát teda jednou jsem si ho šel vyprat a zrovna pršelo pak si lejdem, takže jsem šel jenom v mikině, ale tak... Asi 2 jsou lepší volba určitě, takže... Jako doporučuji jedno třeba merino s dlouhým a nějaký jako jedno s krátkým. Ultralight, jo, to je takový zábavný koncept, hromada lidí se v tom vyžívá. Každý k tomu přistupuje nějak jinak. Je to takové, jako abych to označil jako škálu, jo? Že nevím, třeba potkal jsem tam jednoho amíka, ex-military člověk, vážil, no sám nebyl ultralight, když to řeknu tak jako kulantně, a na zádech měl gigantickou krosnu a večer jsme se potkali v kempu jednom a bavili jsme se a říkal, že jde s ženou se dívat Dostanu na televizi. Ale tak jako zvažoval jsem, jestli mu mám věřit, nebo to byl vtípek, nebo tak, ale nakonec druhý den jsem se ho ptal a zjistili jsme, že to je iPad jenom, takže je dobrý. Pak jako uprostřed toho spektra ultralight jsou nějaký normální lidi, pak jsem tam byl já se stanem na tyčku, na tyčku, že jo, na hajkovací tyčku, můžete mít stan, nepotřebujete vůbec žádnou konstrukci a jenom si postavíte stan, taky tak vypadá, ale je to extrémně lehký a pak jsou magoři, co si dělají takovéhle krásné tabulky a grafy na Lighterpacku, což je stránka přesně k tomuhle určená, kam si zadáte, nesu tolik oblečení, jídla, ono vám to vyplivne, pak to sdílíte s ostatníma ultralight magorama, porovnáváte si, kdo má lehčí batoh a vlastně ani někam nemusíte chodit, ale jenom si jako porovnáváte tady ty váhy. Základem každé výbavy je tady velká trojka, stan, pak nějaký spací systém a batoh. Na tom, proč to je velká trojka? Protože na tom můžete ušetřit hromadu váhy a jsou to taky věci, co potřebujete vždycky. Tady jsem vypsal tak, jako co jsem měl sebou. Skoro všechno z toho jsem měl sebou. Rychle to... Kromě lékárničky. Lékárničku jsem neměl, to jsem věděl, že nepotřebuji.
Projedeme to rychle, asi tričko, 1, 2, není potřeba víc, kraťasy, kalhoty, jasný. Fleeceová mikina, výborná věc, lehká, easy, když je chladnějc, tak třeba do kempu a tak. Měl jsi fleeceovou mikinu, ne každý ji měl. Já jsem ji měla, ale bych si ji znova nebrala upřímně. Protože? Protože mi přišla docela jakoby těžká. Podle mě stačí třeba merino a péřovka. Já jsem neměl péřovku, takže já jsem... No tak OK. Takže to máme tu péřovku a pláštěnku dělají se taky ty gigaponča, pod který schováte i To si nekupujte, prosím, to je hrozný. Ale to bych nedoporučil, ale normálně na sebe a pak k batohu většinou dostanete i pláštěnku na batoh, takže v tom bych to tak jako... V tom jsem tak šel, spodní prádlo, opět počet nechám na vaší soudnosti. Nebudeš to sdílet, jo, tady Osobně vám to řeknu u piva třeba, nebo tak. Ponožky, to bylo tvoje téma? Jo, no jakože já pak mám jedno konkrétní doporučení na jeden konkrétní ponožky, který jsou za mě levný a fakt skvělý. A měla jsem 3 na 8 dnů, což jako tak někomu asi může přijít trošku jako nechutný, ale oni jsou fakt dobrý a jako byla jsem jich i v Norsku, kde byly teda nový a ještě jsem příky neprala a tam jsem měla 2 na měsíc a fakt nesmrděli, takže jakoby doporučuju a potom ukážeme slide, kde jsou přímo ty ponožky, které jsou za mě dobré. Já jsem si říkal, když jsem dělal tuhle prezentaci, kdybych mohl doporučit jednu věc za celou prezentaci, tak jsou to merino ponožky. Yes. Protože mají výbornou featureu a to, když do vás prší kroupy a je kolem 0, tak je máte sice totálně mokrý, ale není v nich taková zima, což mě dost překvapilo, ale je to výborná věc, takže zakazuju vám mít to bez merino ponožek. Boty? Jaký jsi měla boty? Vysoký, nízký? Já jsem měla pohorky vysoký. OK. Ale víc lidí šlo v nízkých, ne? Je to pravda, no. Takže... Ale jako by zase já se bojím, že se mi zvrtávaly kotníky, takže záleží, no asi. OK, tak záleží jako... Ale rychlejš vám usnout jako nízký boty, nějaký přesně jako fakt prodyšný, což taky není od věci, jako jít to 2 dny v mokrých pohorkách. Dali jsme tam fotku i mých nohou, jak to vypadalo po jako 5 dnech, co nám celý den pršelo a nebylo to hezký, měla jsem mega puchýře, takže jako když máte lehký boty, nízký, tak vám prostě rychle uschnou a je to pohodlnější ten další den. Tam máme dál čepice, rukavice, fakt je zima občas, no, v té noci a na hřebenu, takže já jsem po rukavice jsem neměl, čepici jsem vlastně měl takový malý šátek a hodně jsem myslel na rukavice, měl jsem dost zmrzlý ruce. Souhlas? Já jsem měla rukavice sebou a bylo to dobrý. OK. Pantofle do kempu? Neměla jsem. A měla jsem Skinners, takový ty ponožky. Powerbanka, nabíječka, udělal jsem velkou chybu, koupil jsem si na Alze v akci solární nabíječku, už to nebudu, prodal jsem ji hnedka, nebo vrátil jsem ji, nedoporučuju, powerbanka, dobrá věc, díky tomu, že tam jsou všude chaty a nějaká civilizace je poblíž vždycky, tak si to nabijete a furt to není tak dlouhý track, abyste potřebovali 8krát si dobíjet powerbanku, takže jako 2krát za těch 170 km myslím, že stačí a tak. Čelovka dostanu, jasný. Trekový hole. Kdo z vás by si je vzal? Přesně moje otázka. No, když jsem na tom seznamu. Když jsem se na to díval jsem se na to, co si vzít, tak jsem právě přemýšlel, říkám si, v Česku jsem viděl trekový hole jenom v rukách důchodců, co frčí prostě po těch hřebenech a tak říkám si, nebudu to potřebovat, zbytečná váha. Každý je tam měl a určitě si je vemte, protože do těch kopců vlastně must have asi, protože... A ještě víc těch kopců, podle mě, pokud fakt máte slabý kolena, nebo jakoby, tak z těch kopců je to úplný must have. To je pravda. Vlastně fakt... Díky tomu se opřeš, že jo, když jdeš někam a nemusíš celou váhou to balancovat nohama. Snad si je neplánoval brát? Extrémně nevěřím. Doufám, že nepůjdeš bez nich. Přesně já předtím, než jsem šel, takže určitě si je vemte nutně. Nebudete vypadat důchodci, fakt se toho nebojte. Budete mít flexy s holema, je to v pohodě. Přesně tak. Hygiena, opět nechám na vašem uvážení, tam jsem dosáhl totálního ultralightu tím, že jsem v půlce trasy si hygienickou taštičku zapomněl v jednom kempu. Takže kartáček na zuby se dá koupit málo kde, už jsem to taky zjistil, takže jsem 3 dny šel bez vlastně hygieny, taky to šlo. Sluneční brýle, jasný, špunty do uší, jenom pro ty, co buď to chtějí sdílet stan s někým, kdo chrápe, anebo na chatách, protože tam spí 80 lidí v jedné místnosti. Takže špunty do uší doporučuju,
neměl jsem a nepotřeboval jsem, ale protože jsem šel sám. Souhlasíš? Já jsem je neměla a spala jsem s kámoškou ve stanu, ale nechrápe, No, takže to bylo v vidíš. pohodě. Lékárnička, to je tvoje téma? Já jsem jí měla teda sebou, na rozdíl tady od kolegy. A za mě jako pravidlo, nechoďte do těch hor bez lékárničky. Aspoň s nějakým základním vybavením. Zase může se to zdát jako nějaký vybavení navíc, ale fakt se to hodí a mít tam aspoň nějaké jako základní věci. Za mě to jsou asi nějaký basic léky, prostě jako Paralen, Ibalgi nebo něco proti horečce, nějaký prostě aspoň základní antibiotika, dezinfekci, náplasky. A pokud se prostě říznete třeba fakt jako hloupým nožíkem, prostě když si krajíte salám, tak už se mi jako osvědčilo z minulých jako tras, třeba z Altavy, z Delomy, kde jsem se brutálně řízla, tak mi takový náplasy, který mám aspoň jako poslouží jako takový fejkový stehy, že to fakt zalepíte, protože třeba na té Altavě tam není za stolik civilizace a když to chcete dojít, tak prostě není fajn, aby se vám v půlce cesty zajímkil prst, jo? Takže něco, čím se to jako vydezinfikujete, zalepíte. Ještě za mě super je mít takovou skladací dlahu, kdyby se fakt nedej bože někomu jako něco, nevím, zlomilo nebo něco, tak je fajn to mít. To je asi takový jako jedno velký téma, kdyby to někoho zajímalo trošku víc, tak si myslím, že se o tom dá povídat dlouho, ale vemte si sebou lékárničku aspoň s nějakýma základníma věcma. Mělo by to být vždycky nahoře v krosně, jako první věc, co ten člověk najde, nějakým jako obalu, který každý pozná. Prostě pokud spadnete, tak aby každý, kdo za vám přijde a třeba nemá on tu lékárničku, tak aby nešel u vás v krosně. Je fajn tam mít i kartičku zdravotní pojišťovny vaší. Pojištění některý, hlavně asi většina, co jsem tak jako na netu našel, jsou do nějaký výškový úrovně, 2,5K většinou. Fakt? To nevíš, co? Já mám určitě do 3,5, takže to je v pohodě. Tak já jsem našel, že hodně z nich je do 2,5 tisíce metrů a občas jste tady na tohle úrovni, takže to je jen tak jako pro info. Já jsem myslím měl tak... Přesně tak. Vždycky je potřeba spadnout aspoň na ty 2,5. Tejpy, to je asi můj topik. Pokud trpíte na puchýře, tak tejpy jsou fakt jakoby totální lifesaver. Prostě si oblepte všechny prsty, který víte, že vám trpí na puchýře a jakoby ty puchýře se vám prostě neudělají. Takže tejpy jsou super, my jsme je používali každý den a všichni jako 4 jsme si tím přelepovali prostě prsty, aby se nám neudělali puchýře. A na vaření můžete klidně jít bez tady těchto věcí, když si to zaplatíte na chatách, ale je to mastný, to probereme taky dál ještě. Ale standardní výbava, nějaký vařič na plyn, asi to znáte. Tady ještě jsem dala pár takových typů pro lidi, třeba já nevím, kolik z vás má jako takovýto basic vybavení, třeba spacák, karimatku, batoh. OK, tady je asi docela hodně. Tak to projdeme hodně rychle. Jako za mě, já jsem karimatek vyzkoušela fakt hodně. Všechny mi buď praskly, nebo byly těžký, nebo prostě byly strašně objemný. Úplně jako cheap věc, tady ta karimatka z Decathlonu je fakt skvělá. Už mám asi 4 roky, neprotrhla se, drží, beru ji s sebou úplně všude a je fakt super. Spacák. Já jsem měla péřovej, bylo mi nádherně a bez péřových spacáků už bych jako nešla prostě do těch vyšších hor, takhle třeba na začátku toho léta. Spala jsem ji třeba v Norsku jako na podzim a bylo mi fakt teplo. A spoustu mých kamarádů má tadyhle ten Viking péřový spacák, což je asi jako jeden z nejlevnějších péřových spacáků na trhu. Takže si nemáte péřový spacák a uvažujete si jako nějaký koupit a nechcete za to dát prostě 11-12 tisíc, tak ten Viking je fakt super, stojí asi 6,5. Je to fakt nejlevnější spacák péřový, co se dá koupit. A moji kámoši jsou s ním úplně jako happy, všichni, co ho mají, jsem asi 6 lidí, co ho má, takže doporučuji. Tady to jsou ty skvělé ponožky, které jsou merino a jsou fakt levný, jsou od Zulu, stojí asi 353 páry, což je na merino ponožky fakt jako dobrá cena. A mají na For Camping určitě, ale určitě najdete nějakých jako spoustu dalších jako obchodů, kde to koupit. Vařič, dal jsem sem VAR, je jako relativně levný, je to česká značka. A je prostě jako lehoučkej, maličkej, skladnej, dá se na to koupit takový jako závětří, který si můžete dát jako hnedka k ešáku, takže když hodně fouká, je to praktický, protože když fakt fouká hodně a nemáte nic, z čeho byste jako udělali závětří, tak se to hodí vždycky a občas to jako může stát, jo, že vám fouká a ten hořák prostě nevydrží hořet, anebo vám to žere strašně moc té bomby a ten plyn je taky docela vzácná věc. Tady je fajn, že se to dá dokoupit třeba na těch chatách. Ale když je to nějaký další jako trek, třeba 2 týdny, kdy nemáte možnost vlastně si dokoupit tu bombu, tak je fajn tím plynem trošku šetřit a jako dávat tam to závětří, aby vám to nežralo strašně moc plynu. Kompídy, super věc, vemte si je fakt jenom pro jistotu, to je zrovna zákyš, který nelituju a fakt vám to jako zachrání, když máte velký puchýře. Tohle jsou ty Skinners, to jsou ty ponožky, o kterých jsem mluvila. 5. den jsem udělala takový puchejře, že 2 dny jsem šla jenom v těch ponožkách a upřímně to bylo fakt dobrý. Jakože nevěřila jsem, že v tom půjde ujít 20 km bez toho, aniž by mě bolely nohy. Šlo to a bylo to reálně i mnohem pohodlnější než pohorky a použila jsem to i místo jakoby pantoflí nebo bačkorech v těch kempech a je to lehoučký, takže to je za mě fajn. Kolik to stojí? Hele, třeba 1000. Okay.
Ještě jenom možná poslední věc, ta lžička. To jako může vypadat jak strašně funny věc, jo. Ale byla jsem fakt na hodně hajkách s hodně kámošema a vždycky tam mi dotáhl takovou tu lžičku z Decathlonu, která vypadá strašně super, protože má na jedné straně vidličku s nožem a na druhé straně lžíci. Vždycky se jim to zlomilo. Jakože fakt. A když se vám zlomí lžička, tak je to prostě peklo. Jakože zdá se, že to je funny, ale není to moc funny, protože pak se nemáte čím najíst. Za mě tady na Sea Summit nikdy mě nezdragila. Vždycky jsem jenom ztratila, ale nikdy jsem je jakoby nezlomila. Stojí 29 korun a je skvělá, takže doporučuju. Jídlo a voda. Tady zabij nějaké jako doporučení, co jsem měla já sebou a asi bych jako neměla, taky už jako vždycky to beru sebou a vždycky je to taková jistota. Ke snídani si vždycky dám ovesní vločky, protože to prostě zasytí a je to rychle hotový, neušpiní to moc nádobí, což je taky jako určitě příjemná věc. Pokud tady někdo milový kafe, to je prostě na horách strašný pain a vždycky s kým bojuju a už jsem konečně tenhle rok našla nějakou cestu, kterou se to jako dá vyřešit. A to je tady ten super skládací filtr, za který bych už jako fakt dala úplně všechno. Jsou lidi, co se nosí moka konvičky, to není úplně jako ultra lightweight věc, jo? Takže jakoby asi moka konvičku už bych si znova sebou nevzala. Oběd, snacky, jako za mě takový, protože vám strašně budou chybět nějaký normální potraviny, nebo aspoň když fakt jdete nějakou jako další trasu. Za mě úplně, za co bych nedala nic, je prostě kvalitní chleba, parmazán a nějaká vysočina. Je to prostě super a ten chleba jde strašně znát, jakože taky to může znít strašně vtipně. Měla jsem sebou i tortily, to si člověk řekne, jo, to vydrží, ne, brutálně mi to splesnilo už druhý den, protože je prostě vlhko i v tom obalu to splesniví. Ale měla jsem sebou chleba z Esky, nejsem bohužel sponzorovaná a bylo to skvělé. Dá to do utěrky, do sáčku, nestvrdne to, nezlhne to a jakoby nesplesniví to třeba 4 dny, takže fakt super. Pak klasika, sušený ovoce, ořecho, proteinové tyčinky, prostě takový to nějaký rychlý cukr, když nemáte energii. Na večeře uvidíte spoustu lidí tady s těma adventure meníčkama, taky jsem jich pár měla, protože jsem mi to kámoši dali k narozeninám, ale bohužel normálně nejsem tak bohatá a kupuju si takový ty od Maggi. Ten účel taky splní, jo, jako je to docela v pohodě, zasytí vás to, ale nemá to zas takový dobrý prostě výživový hodnoty, jako třeba mají ty adventure jídla, ale je to taky v pohodě. Potom se dají na cestě koupit třeba v Itálii čerství těstoviny, tortellini, což je super, protože to je jako rychle hotový a vlastně to neváží za stolik, takže to bych asi doporučila takový to si koupit jako nějak v těch supermarketech po cestě. Přesně, neberte si konzervy, to je jakoby nejtěžší věc, co si můžete vzít a je to úplně zbytečný. Jídlo podléhající zkáze, nějaký mléčný výrobky, měkký sýry, kromě parmazánu bych si asi nevzala nic. Čerstvá ovoce, zelenina, to je hloupost, možná na první den nějaký jabko, ale brát si banán, avokádo. Sice je to super výživný, ale úplně se vám to v tom batohu prostě jakoby rozmělí a pak to máte všude na spacáku, takže to není úplně ideálka. Tour de Montblanc je fakt super v tom, že tam je strašně moc obchodů na trase, jako tam fakt co 2 dny potkáte nějaký obchod, takže já jsem měla jídlo na první. Snídaně jsem měla na celou dobu, protože jsem ovesní vločky si brala na 7 dnů, ale jakoby obědy, večeře jsem měla na první 2 dny, pak si můžete všechno dokoupit. Jo, tady vidíte, že to je 2. den, 4. den, 5., 6. den, to jsem brala z té trasy, co jakoby nějak se plánuje v té skupince a fakt je tam hodně obchodů, plus jako jídlo v kempech si můžete něco koupit a fakt, když půjdete do toho obchodu, tak máte chuť úplně na všechno, takže se neberete toho jídla zbytečně moc, je to zbytečná zátěž a zrovna ty 3 země, kterými procházíte, jsou jakoby nejlepší země na jídlo, jo, takže prostě šunky, sýry, těstoviny, pici, všechno tam mají a je to mega dobrý. Vody tam je fakt hodně, jakože na Tour de Montblanc by se asi nebála toho, že budete mít nějakou nouzi o vodu. Každopádně vždycky je fajn na to myslet, abyste měli jako vodu i na večer a na následující ráno, když někam docházíte třeba na nějaký místo, kde chcete spát na černo a není tam zrovna úplně potůček, tak si doplňte tu vodu, prostě do těch aspoň lahví, co máte. Filtr nebyl potřeba, jsou tam všude jakoby buď pítka nebo studánky. Já nevím, jak moc se bojíte nebo nebojíte pít z takových jakoby těch trošku, jako nechci říct shady pramenů, jo, ale prostě třeba tadyhle jde vidět, že to je reálně prostě pramen, který jako ta rozsátá voda z ledovce. Já se nebojím pít nic, já piju prostě i vodu v Česku a nikdy mi z toho nebylo špatně, takže filtr neměl nikdo z nás, bylo to úplně v pohodě. Ale pokud máte nějaký strach nebo víte, že vám jako špatně jako z hodně druhů vod nebo se takový jako nejistý ohledně toho, tak si radši filtr vemte. Ale není to určitě potřeba. Jako vždycky jsme koukali na tu mapu, jo, pokud jsem viděli, že prostě tak jdeme do kopce, ale budou tam prostě pítka po cestě nebo aspoň nějaký pramínky. Ani to nemusí být jako oficiální pítko, ale prostě nějaká přesně jako potůček nebo něco. Na mapách CZ je všechno super značený, jakože buď tam jsou takhle studánky, nebo tam jsou vyloženě pítka, anebo tam vidíte aspoň všechny ty jako řeky a potůčky. Tak jsme se fakt snažili jít spíš jako na lehko, ale
jakoby jinak prostě, když už víme, že se blížíme nějaké kempu jako na večer, tak je fajn si tu vodu doplnit. Pokud nespíte v kempu, tam samozřejmě voda je, ale pokud spíte na černo a víte, že to nebude u zdroje vody, tak myslím na to, že budete potřebovat jídlo na večeři, na snídani a na to, abyste se napili, což je prostě minimální litr na člověka. A rizika, to asi jako na Tour de Mont Blanc se mi to reálně moc nestalo, ale vím, že třeba v Rakousku to je jako věčný problém. Krávy v okolí, jakoby tam prostě můžou být tasemnice, takže pokud víte, že jste někde třeba jako v nižších polohách a nad váma můžou být vždycky krávy, což nevíte jako nikdy, jestli tam jsou nějaký pastvy nebo něco, tak prostě může být v té vodě tasemnice a to jako nezjistíte, jo? Takže vždycky myslím na to, jestli tam můžou být nějaký pastviny s krávama, anebo stojící voda, není to dobrý. V Tatrách jsme se napili stojící vody a 2 dny jsme zvraceli a bylo to fakt jakoby špatný, takže vždycky ať to teče a nejsou tam krávy. Já jsem si tam přidal svoji zradu. Breván je úplně na konci, ty jsi říkala, že jsi tam nebyla, vy jste šli do toho Chamonix, veď na konci úplně. No já jsme taky na konci měla takovou trošku jako moment, kdy jsme neměli moc vody, tak možná to je to stejný. Tak tam je celá doba pohodička, ale poslední den, 2 jsou nad váma právě krávy a Francouzi to ví samozřejmě a prodávají drahou vodu, takže je dobrý si vzít třeba hodně předem. Na ten poslední úsek aspoň, jinak to je fakt v pohodě. Super, tady jsem nějaké doporučení. Tohle je super filtr, už jsem mluvila s hodně kámošema, kteří si jako kupovali filtry. Já ho nemám, ale tenhle bych se asi koupila, protože to mají moje hodně adventures kámoši. A prej to přefiltrovalo i vodu v Africe z kaluže, jo, a normálně to potom pili. Takže asi to je fakt fajn a dokáže dobře tu vodu vyfiltrovat. Tohle je ten filtr na to kafe, kdybyste tady byl nějaký fajčmekři a chtěli prostě dobrý kavčo bez nějaký jako větší zátěže. Grizzly začal prodávat konečně arašidový krém jakoby v nějakých tubách a není to ve sklenice, protože jako nosit si arašidový máslo třeba ve sklenici je hodně fancy, ale tadyhle je docela fajn náhražka a zase vám to dá hrozně energie, takže to doporučuju. Tady ty jídla od Maggi jsou super, jakože jsou levnější. Vždycky napíšou 2 porce, nejsou to 2 porce, jakoby po hajku to je 1 porce, možná jakoby půl porce, takže si toho vemte víc. Já obecně jako nemám rád takový ty instantní kaše, protože jsou hrozně sladký většinou. Takže si beru prostě ty minutový vločky, které se udělají jenom za lehkým horkou vodou, dávám si do toho svoje sušené ovoce nebo nějaký arašidový prostě másla. A tohle je super. Já jsem měla picí vak, jakože takový ten, co si dáte do krosny, 2litrovej, ale je to fakt hrozný pain doplňovat. Takže většinou jakoby potom je fajn mít jako PET lahve z boku té krosny, abyste to jako snadno vytáhli. A jsou takovéhle hadičky, které si můžete jakoby jenom našroubovat na tu PET lahev a pít z toho, protože se jako vyndávat ty lahve, když jdete, je taky jako, není to úplně vhodný, že tu krosnu si prostě nechcete sundávat, to je největší plýtvání energie ever na tom treku a potom se vždycky na kámoše podáš jim to lahev, já bych se ráda napila a to. Takže tohle se doporučuje, to fajn, anebo pokud máte krosnu, která má takovou tu jakoby šikmou kapsu, z které si to dokážete vytáhnout sami, tak to je taky docela praktický, ale pokud ne, tak tady to je super. To je dobrý icebreaker, já jsem hodně se seznamoval, podáš mi láhev, jo, takže to je dobrá věc. Když plánujete trasu, máte skoro každý den 3 možnosti. Nebo občas 2. Horská chata, kemp, bivak. Horská chata, tam jsme ani jeden z nás teda nespali, protože jsme volili ty další 2 možnosti. Jsme Češi. Přesně tak, byli jsme na budgetu hodně, takže jsme šli jinak. Ale co máme info, tak já jsem si našel na 2025. Většinou ty ceny jsou tady v tomhle tam rozmezí 60 až 95 eur na noc, což za těch 7 nocí, 8, 9, 10, jak dlouho to chcete jít, tak pak to nějaký peníze jsou. Oproti 0 za stan na divoko, to je docela významná položka. V těch chatách bývají velký jako ložnice a tam může spát třeba 20 lidí. Tady mám nějakou random fotku, jsem našel, opět nebyl jsem tam, ale asi to je nejvíc easy cesta, pokud máte hodně peněz, tak tohle je taková rychlocesta. Potkal jsem se s jedním týpkem, který měl v plánu to dát právě takhle po chatách, za 6 dní to měl, protože prostě jenom běžel na zádech, neměl skoro nic, takže takhle to jde taky. V každé chatě prodávají nějaké jídlo, snídaní, takže opravdu není potřeba brát půlku věcí z toho, co máte na zádech, když jdete jinak. V té hlavní sezóně ve skupinách nemáte šanci, pokud jdete ve větší skupině, pokud si to nezačnete plánovat, já nevím, leden třeba, takhle tohle dobou, tak to bývá dost vybukovaný a
je to dost organizace, nemůžete pak se seknout o to, že jeden den se někde zaseknete a pak už nestíháte vaše zabukované chaty. Takže to je jako dost méně flexibilní a přesně z tohohle důvodu jsem tam nešel ani, no to byl hlavně ten první důvod asi, proč jsem nešel chatou. A kartou se dá platit jak kde, já nevím, 50-50 třeba, co jsem měl tak zkušenosti. Za mě třeba 90/10, jako já jsem přišel, že všude, skoro všude se dá platit kartou, ale záleží signál od signálu, no. Jako já jsem stejný pocit a včera, když jsem si googlil ty chaty, tak všude mě tvrdili, že ne, anebo tady tuhletu pěknou hlášku. A takže jako doporučil bych třeba mít na 2 dny dopředu třeba 100 euro. Když chcete spát na těch chatách, tak 200, abyste si mohli aspoň zaplatit noc na další den, protože jinak se vájí, když nemáte stan nebo takové věci. Jo, tohle je vlastně mapa TMB kolem toho Mont Blancu, který vidíte hýr, a takhle vypadá ta trasa. A díky tomu, že to je tak populární a historicky už tak je tam hromada těch chat. Na internetu najdete hromadu itinerářů, který jdou prostě chata A, chata B, chata C. Takže vlastně nemusíte vůbec nic řešit a jenom jdete od chaty k chatě, musíte si to zabukovat, to je ta hlavní nevýhoda. Potom můžete zvolit variantu kempu na noc, kterých tam je taky docela dost. Ty jsi tam přidala nějaký své nejoblíbenější. To jsou kempy, kde jsme jakoby spali a má tam ceny, jakoby kolik jsme platili mi tenhle rok, takže jako příští rok to asi nebude, tenhle rok to nebude úplně o moc jiný. Za mě Hobo Camping byl fakt top a 14,5 euro byl úplně jako worth it. Tady ta fotka úplně dole vpravo, ten kemp byl jakoby nádherný, jakože fakt to bylo hezký, takže kdyby jako jste si vybírali jeden kemp, tak Hobo Camping. Sice to není úplně na trase, musíte se jít dolů, ale byl fakt krásný, takže tak. Samozřejmě Švýcarsko je mega drahý, ale tak to asi všichni víte. Takže to je 2krát dražší než prostě v těch ostatních zemích, no. Já jsem si musel vyfotit tady tu věc, protože z toho jsem byl totálně nadšený po 6 dnech na cestě. Čistý záchod, jako perfektní věc. A v těch kempech si můžete domluvit nějaký potraviny, třeba občas to je den předem, když si musíte objednat a tak, ale to je asi... Jo, tady je fotka, jak jsem čekal na letadlo 3 dny, tak takhle to vypadalo. Jsi tam byl sám, ne? Ty v tom kempu. No, tak jsem tam byl sám, no. Měl jsem Heinekena. A bivak, to je asi to gro, proč se to dělá. Nádherná věc. Není to všude legální, takže musíte přemýšlet, to pak proberem dál. A občas to teda taky nemusí být, jo, takhle nádherný. A samozřejmě záleží na plánování, ale jinak tohle je bivak Abry, to jsem viděl tu fotku, že jo, tadyhle celý toho bivaku. Yes, jak to víš? Že jsme chtěli spát. Byl to nejhorší nápad ever. Jakože my jsme tam šli. To mám v plánu přesně. Jo, jakoby koukej se, kolik je sněhu, protože to bylo fakt v oblasti, kde bylo nejvíc sněhu a byla tam největší kosa. My jsme tam šli, chtěli jsme tam spát, bylo to je asi 2650 metrů vysoko a byla fakt strašná kosa, takže bychom tam asi nespali. Stejně jsme se šli dolů do údolí, kde bylo aspoň jako trošku nějaký rozumný počasí, protože tam bylo fakt strašně sněhu, totální mlha, nebylo nic vidět a asi bychom se tam necítili úplně safe, takže záleží, kolik bude sněhu a jaký budou podmínky. A bylo to třeba otevřený? Hele, ani jsme nekoukali upřímně, šli jsme jenom dál, protože tam fakt jako bylo strašně sněhu. Tady to je věc, která vždycky Čechy zajímá, jakoby jak moc legálně spát v jakých zemích a samozřejmě i my jsme chtěli spát zadarmo, tak jsme na to koukali. Hele, jako za mě Francie je asi nejvíc friendly země na to spát někde na černo, i když jsou prostě přímo fakt zóny na to bivakovat. Jakoby nemusíte za to nic platit a je to úplně safe, protože to je jako legálně prostě povolený tam bejt. A s tím, že jako ještě vždycky se řeší rozdíl mezi bivakem a kempováním. Bivak je fakt vyloženě nouzový přespání bez postavení přístřešku. To je většinou ve všech zemích legální. Pokud si nějak umíte obhájit, že to je nouzový přespání, nemohli jste někam dojít, prostě whatever, postavíte to na cestě, bez stanu, tak vám asi nikdy nedají pokutu. Ale to se prostě je blbě, když vás je 8 jakoby v nějaký skupině a máte tam party, jo? Takže jako je fajn nad tím trošku přemýšlet. Každopádně ve Francii doporučuji tadyhle ty Aire du Bivac, na mapách CZ vám vědou úplně všechny. Na trase jsou přímo tadyhle ty 3, ty si na jedný z nich spal, ne? To Aire du Bivac. Na tom prvním. Na tom prvním. To je vlastně takový plácek, vlastně tam nic moc není, ale pak v lesích je taková budka a záchod, takže aspoň jedna věc tam, takhle jako vybavenost tam je na ty nejhorší, že jo, případy. Ale výborná věc, někdo vás tam
neruší až tak, takže super. A pokud byste chtěli spát někde jako vyloženě fakt jako Wald, tak prostě tam ta hranice od soumraku do svítání na hranici 2500 metrů, což na té Tour de Mont Blanc nebudete úplně často, jakože tam fakt třeba 3krát jdete kolem 2700 a fakt tam může být hodně sněhu, takže tak, jenom k tomu, kdyby si chtěl spát mimo ty zóny. Itálie zase tam to stejné pravidlo, od soumraku do svítání můžete spát nad hranicí 2500 metrů. My jsme chtěli spát na nějakém jako prostě Wald kempovacím místě, ptali jsme se na chatách, jestli to můžeme postavit jakoby vedle té chaty na jejich pozemku, třeba za nějaký malý poplatek. Bylo nám řečeno, že ne, že ten pozemek prostě nepatří jim a že tam je pokuta 500 € za stan, to jsme říkali, že úplně nechcem lajcovat, to by byla asi docela drahá dovolená. Takže jsme potom jakoby sešli dolů k tomu kempu, což tady na té mapce je trošku vidět, že ty kempy jsou fakt jako dolů z té trasy, což je strašně otravný, že musíte se jít dolů a pak jako druhý den si to zase nastoupat nahoru. Takže jakoby v té Itálii bych buď doporučila si to lightsnout a spát na černo, anebo v té chatě, no, ale není to úplně ideální, takže tak. Já jsem nevěděl o té pokutě, takže jsem spal tady. A byl jsi sám, to je další důležitý point. Jako ještě tady jsem nabral 2 kámoše. Ale tady jsem strávil svůj narozeninový den, asi nejkrásnější den s výhledem tady na masiv toho Mont Blancu přes celý údolí. Byl to taky můj nejdelší noc, protože tam byla obrovská zima a těšil jsem se, až vyjde sluníčko. Nespal jsem prakticky, takže doporučuji dobrý vybavení, jestli se rozhodnete kliknout tady na ten odkaz a tam najdete přesně tohleto místečko. Není to legální, jo, opakuju. Není to na moji zodpovědnost, ale doporučuju. Švýcarsko, tam by asi člověk řekl, že to bude jakoby nejdrsnější a jakoby ty pokuty asi budou nejmastnější. Asi úplně nevím, kolik to je. Radši jsme se jakoby nikde moc nepoptávali, kolik je pokuta. Tam je zase jakoby to pravidlo, že mimo národní park je nad hranicí lesa, s tím, že ta část, kde je Tour de Mont Blanc, není národní park, ale pořád tam platí to pravidlo, že by to mělo být nad hranicí lesa, což je takový docela častý pravidlo. A nebo s povolením majitele pozemku, to je druhá legální cesta. My jsme našli nějaký bodík na mapách CZ, který tam úplně jednoznačně dali Češi, vůbec to nebylo legální místo, ale prostě Češi se rozhodli, že jako tam je to asi safe. Tak jsme řekli, že tam postavíme taky a bylo to v pohodě, ale není to vůbec legální, bylo to úplně v lese vedle nějaký chaty prostě, ale nikdo na nás nepřišel, jo, poslali jsme se tam prostě v 9:30 večer a ráno se stávali v 5 ještě za tmy, takže to bylo v pohodě. Pokud spíte na tom nelegálním místě, zkuste prostě se fakt zdekovat co nejdřív, aby vás tam kdo nenachytal, protože ty hlídky tam asi fakt dost chodí. Jako v té Itálii říkala třeba paní, že fakt jako pravidelně kolem 6. 7. tam jezdí lidi a kontrolují, jestli nemají postavený stany. Tím, že to je hodně frekventovaná trasa, tak to není úplně tak, jak třeba někde, já nevím, prostě někde v nějakých jako no-name Alpách nebo na nějaký jako méně známý trase. A ty hlídky tam jsou dost často, takže je fajn to prostě se řídit nějakým pravidlem, aspoň, že jako za šero to postavím a za svítání to zbalím zpátky, aby mi nikdo nenašel. Píšeš, nebyli jste sami, kolik vás bylo tam na tom místě celkem? My jsme měli 2 stany a další 2 stany tam byly, takže tam byly 4 skupinky, no. Okay. Jak vypadá ta trasa vlastně samotná? Už jsme se vybavili a můžeme jít. Takže standardní start je v tomhletom městě, já jsem zjistil, že se to vyslovuje Leuš a ten okruh se 90%, 95% jde proti směru hodinových ručiček. Takže sdílíte tu trasu vlastně s ostatníma. Tak ještě možná k tomu směru, jakoby to není úplně random, já jsem přesně, jakoby nějaký lidi to chodí i naproti, není to vůbec praktický, že pak tam jsou fakt nějaké exponované úseky a je prakticky, že když se všichni jakoby posouvají jedním směrem a než jako lidi se snaží jít na tu druhou stranu. Takže píše to po tom směru, co to jakoby normálně chodí a je potkáte mnohem méně lidí. Kámoška mi říkala, že jako řekla tolikrát bonjour, když šli naopak, protože furt zdravíte lidi, co jdou naproti vám. Ale když jdete jakoby stejně s těma lidma, tak občas někoho předeženete, tomu řeknete jako bonjour, že jo, ale půjdete jakoby dál. Takže je fakt jakoby chytrý to jít potom proti směru hodinových ručiček a ne na tu druhou stranu. Yes. A ještě jsem četl, že to je to nejlepší nakonec, když jdete tímhle směrem, takže krásný výhledy na ten masiv Mont Blanc a na začátku vlastně jenom funíte do kopce, takže naopak to je asi horší i z tohohle pohledu. Co se ti třeba nejvíc líbilo na té cestě? Nějaký highlight, tvůj oblíbený? Hele, za mě asi to Fenêtre d'Arpete. Sorry, neumím francouzsky, ale jakoby je to taková hezká jako zachůzka, není to asi úplně součástí Ofiko trasy, protože nějaký lidi to obchází. Ale to sedlo bylo fakt hezký, je to možná i skoro nejvyšší bod té trasy, je to asi 2760 metrů nahoře.
Kámošům se to vůbec nelíbilo, ale mi se to líbilo moc, takže doporučuju. To jsi mi krásně přihrála na další bod, protože tady ta věc je jedna z variant, kdy ta trasa TMB není jenom jedna. Můžete si vybrat jednu třeba ze 2, ze 3. 60% celé cesty je nějaký itinerář a pak se to může větvit. Tady ta Fenêtre d'Arpet je právě variantou těch těžších. Vždycky si můžete vybrat lehčí, těžší mi přišlo. Tady ta je ta těžší, nebyl jsem tam. Je to dost vysoký plusmik. Takže i když to třeba jdete 2krát nebo tak si můžete vždycky najít tam nějakou cestu, kudy jste ještě nešli a kde jsou nějaký zajímavý nový místa. Já tak jsem že potkala spoustu lidí, co šli jakoby jiný zajímavý trasy v té oblasti a šli třeba Chamonix tu Matterhorn, což taky musí být jakoby fakt nádherný a ty trasy se jakoby prolínají a ty lidi tam chodí trošku jakoby jiný úseky. Takže kdyby se třeba nechtěli přímo tu de Mont Blanc, ale nějakou jinou alternativu, tak tam je toho fakt spoustu v té oblasti. Když to jdete, tak prakticky jdete 90% bych řekl po něčem takovýmhle, což je prostě horská stezka plná šutrů a občas to je nějaký potůček a tak, ale občas se sejdete i ke městům a musíte jít po silnici. Zrovna v tom Švýcarsku jsem docela dost času šel po silnici, není to úplně to nejlepší, takže s tím taky počítat. A to už jsem zmiňoval, že můžete vždycky jít. Potkal jsem izraelskýho týpka, který mi říkal, že prostě je tak busy, že si může dovolit jít jenom půlku, takže prostě potkávali jsme se a v půlce nasedl na bus zpátky do Francie a jel domů do Izraele pracovat, takže tohle je taky možnost. Pokud se necítíte na 170, můžete jít 90 nebo třeba jenom 30. Jako fakt, tohle je velká výhoda, že to je dost variabilní a vybrat si jenom highlighty. A tam ještě přímo pod tím masem vlastně jakoby vede tunel, takže fakt pokud si jakoby jenom tu půlku, tak pak se dá jakoby zpátky projet s busem tunelem a je to taky v pohodě. Takže fakt jako prostě ty silnice a ta infrastruktura je fakt udělaná tak, abyste to vždycky jako nějak zvládli. Popojili se autobusem nebo se vrátili nebo něco. Typický den, to jsem tak jako nastřelil, kdybych byl... kdybych byl... Není moc obsáhlý, no. Ne, tak jako já jsem si říkal, kdybych byl spirituálnější člověk, tak určitě bych řekl, že to je taky jako strašně si uvolníte hlavu a tak. Ale prakticky krásná věc, nemusíte nic řešit, určitě si vypnout všechny notifikace na telefonu a vlastně i režim letadlo a prostě si užít jenom tady těchto 5 bodů furt do kolečka a doporučuju, úžasná věc. Jako je fakt skvělé to, že řešíme reálně ty jako fyziologické potřeby a to jako kde se najíst, jak přežít a jako kde si postavit stan a je to jako hrozný detox pro tu hlavu. Yes. Jako třeba kolega mi byl schopný napsat, jestli mám sebou počítač, co jsem mu jako hnedka napsala, že ne. Ale jako fakt na ten relax je to skvělý. Jo, tady to jsou teda už finally nějaký fotky, aspoň z té trasy, jak vidíte, že to je i hezký a není to jako jenom pain o tom, jako jak se zabalit. Třeba tadyhle to je přesně cesta do toho Fenêtre d'Arpet, nebo jak se to jmenuje. A my jsme měli hrozně sněhu, jako věřím tomu, že třeba když jsem byl Vojt, tak to vypadalo trošku líp. Tady to je fakt cesta jakoby na nesmeky, my jsme tam trpěli, jako naštěstí před náma šli lidi, co to trošku vyšlapali. Já jsem to fotila, toho jsou 3 moji kámoši, kteří vyšli nahoru a bylo jako, že mám chuť jako zmlátit holí, kde vybral tuhle trasu a jako proklínali mi docela hodně. Každopádně ten výhled byl fakt krásný, takže já tu alternativu určitě doporučuju. A tady to je jedno z těch jako vysokých sedel, už si nepamatuju název, ty jsem taky určitě šel, tady to s těma vlaječkami vypadá tak v Nepálu trošku. A tohle vlastně hnedka na začátku, tam pod nějakou lanovkou focený. To je ta lanovka, kterou nesmíš jet, když vycházíš. Jo, tady se vidět, že jako my jsme měli jako docela hodně sněhu. Tohle to byla asi nejjezdčí sídaně, bylo to potom vlastně, protože my vždycky dělali to, že jsme jako ráno zabalili stany, třeba v těch 5. A abychom aspoň část ušli, tak jsme ušli třeba 6 kiláků a pak až jsme snídali, abychom měli aspoň něco jako už nachozenýho. Tady jsem spala na tom místě v tom Švýcarsku, co bylo jakoby nelegální, ale druhý den byla fakt jako nádherná snídaně u takový jedný chaty, bylo tam prostě východ sluníčka tady za tou horou a bylo to strašně idylický, takže když tak potom nasdílím. Tu nelegální část. Přesně, jako máš tu nelegální část a bylo to krásný, vyplatí se tam být na východ sluníčka, takže doporučuji, pokud nebude mlha pršet samozřejmě. A tady to místo taky klidně s vámi potom nasdílím, že to jako ten východ byl fakt nádherný, je tam prostě ideální chata, jo, jsou tam záchody, je tam pítko, takže všechny takový ty jako ideální potřeby ranní, co máte, tak tam zařídíte. Takže to je super. A tady ještě nějaký videjka, takže takový koupačky v jezeře, že jo, idylka, je to hrozně studený, jakoby, takže si tam není moc jako zvuk.
No. Jsem ráda, že nefunguje zvuk, že tady tam video jsem udýchaná jako úplný pes. Ale jinak je to prostě krásný, no. Takže to aspoň nějaký takových pár jako záblesků z té trasy. Jo, když jdete sami, tak to má nějaký specifika. A to, že vlastně sami nikdy nejdete, protože díky tomu, že to je tak populární trek a když aspoň jako já jdete ten populárnější směr, tak máte dost často stejný výchozí místo a stejný konečný místo toho dne, jako minimálně několik lidí, kteří tu tour jdou taky. A jak po cestě, tak hlavně v těch kempech potom můžete jednotlivě navázat kontakty. Je to úplně celosvětový, potkal jsem tam úplně ze všech kontinentů lidi. Francouze vlastně jenom tady tohohle skvělýho pána, kterýho jsem potkal uprostřed prvního dne, takhle s roztáhnutou mapou a nevěděl, kudy jde, tak jsem mu říkal, že vlastně na té mapě ani není. A to je další klasika, potkávat lidi, co nemají mapy.cz a jsou úplně ztracený, jo? A všem tam prostě spá mapy.cz, že mapy.cz to nejlepší asi na všechny trasy. On teda neměl anglicky, já neumím francouzsky, takže jsem mu nemohl vysvětlit, že jo, sáhněte si mapy.cz, ale usoudil, že půjde se mnou, takže veškerá naše diskuze pak v následujících prostě 8 hodin, kdy jsme šli přes Francii, tak spočívala rukama, nohama, probrali jsme fotbal, počet dětí a pak vlastně poslední 4 hodiny byly v tom, že se ptal Kotamin, což bylo město, do kterého jsme měli dojít a já jsem mu takhle jako dělal, jo, nebo ne. Takže, ale vysoutěžil jsem z toho tady tuhle úžasnou palačinku, takže to stálo za to. Jasná výhoda, když jdete sám, jdete sami, no, takže nemusíte se spolíhat, nemusíte se čekat na nikoho, jdete si jak chcete. Když prostě jste vyřízený na nějakým vrcholu, tak tam prostě na půl hodiny sednete. Taky jsem to dělal, že jo. Všichni jsme jenom lidi. Asi si to dokážete představit. Super, já jsem tam navázal dost kontaktů, s mnoha lidma se furt jako sledujem, takže poslední část jsem šel už jenom vlastně po těch různých skupinkách, kdy jsme navázali různé přátelství skrz ty skupiny. Takže i když jdete sami, tak vlastně nemusíte jít vůbec sami. Možná, že tady jako za mě jeden tip, pokud to neudělám já dřív, než tady někdo z vás, tak je podle mě fakt super, jak se občas v klubech je takový to, že máte ty náramky, jako že jste single nebo zadaný, nebo hledáte tam kámoše, tak to kdyby se udělal na Tour de Mont Blanc, tak je to podle mě úplně skvělý, že tam podle mě jde strašně moc single lidí po krizi a minimálně tam potkáte jakoby lidi, co mají aspoň ten jeden společný zájem a to jsou ty hory, protože lidi, co nemají rádi hory, se tam jakoby nevyskytnou. A jakoby byli tam fakt super lidi, takže jakoby fakt tam mít na začátku třeba v tom lehu už nějaký stánek, kde dáváte trička nebo pásky, jakože I am single, tak si myslím, že to bude fakt jakoby úspěch, protože ty lidi tam strašně networkujou a tohle by byl docela dobrý improvement. OK, my jsme došli ve skupině, což je jako taky docela specifický s tím, že my ještě, to už bych asi sama neudělala, jeden z té skupiny, vlastně tady kolega, byl takový, že jsme ho jako moc neznali. Není to ideální, jo? Je fajn vždycky si jako oskoušet, jakou nějakým způsobem má ta skupina kondičku a jak moc to zvládáte nebo ne. A každý má prostě jinou fyzičku, jiný vyhovující tempo, jo? Fakt jakoby někdo radši jde rychle a čeká jakoby díl na nějakém místě, někdo radši jakoby jde konzistentně pomalu. A pak to není úplně ideální sladit, je to prostě náročné, takže my jsme dost často jako chodili samostatně vlastně v té skupině a pak jsme se někde potkávali. A utíkat si není ideální, prostě je fajn, když na sebe nějakým způsobem čekáte, protože pak, když je fakt velká mlha, nevidíte se tam hodně lidí, tak to nejsou vůbec příjemné situace. Ale čekat na vrcholu je snad ještě horší. Prostě na vrcholu všem bude zima, jste nepříjemný, protože tam prostě fouká, mrzne, dáte si všechny prostě a stejně vám je zima. Takže je fajn si domluvit nějaký záchytný body, které nejsou na vrcholu, ale třeba v nějakých chatách. A to na sebe prostě počkat, být s tím nějakým způsobem smířený, že si dáte kavčo, počkáte tady jako na pomalejší kolegy a přesně jako skupina je tak silná jako jiný pomalejší člen, což v těch horách podle mě platí jako 100násobně. Jednu trasu jsme vlastně i otočili, kvůli tomu, že prostě část té skupiny to jako nechtěla jít, takže se potom jako celá skupina otočila a šli jsme zpátky. Je úplná hloupost se v těch horách rozdělovat, pokud je v nějaké skupince. Takže tak a předtím, než vyrážíte z toho jako prvního bodu, tak se fakt ujistíte, že všichni mají stažený mapy a všichni víte, jakoby, jakou trasu jdete, kde jsou ty záchytné body a kde se potkáte. Protože potom, když jakoby, část skupiny čeká někde, kde není signál, nebo ten člověk, co jakoby, jde za váma, nemá signál, tak to není vůbec příjemný, protože to je prostě váš kámoš a vy nevíte, kde je.
Takže fakt se ujistěte jako, a dejte se aspoň pár záchytných bodů na té trasy, kde na se počkáte. A takový pravidlo, držte se toho, kdo má vaši část stanu, že když dojdete a nemáte stan, tak je to fakt v háji, jo? Sice můžete mít jakoby 2 plachty, ale když nemáte tyčky, tak prostě ten stan nepostavíte a pak nemáte spát, kde by ani ten váš kámoš, takže to je takový pravidlo. OK, pár nástrah, to měl být videa, ale asi to nejsou videa, jsme tam špatně vložili, to nevadí. Už jsem to zmiňovala, ale myslím na ty odpolední bouřky. Fakt to jakoby není sranda, jo? Ty bouřky můžou být docela hustý. Je fajn si tu trasu naplánovat tak, abyste prostě, když je bouřka, tak abyste před tou bouřkou došli třeba do nějakého nejlíp asi kempu, není fajn potom spát v nějakém bivaku. My jsme vlastně ten první den fakt vyráželi hrozně brzo kvůli tomu, že nám měla být jako extrémní bouřka, tohle je ještě docela v pohodě, ale jakmile jsou na tom Red takový jakoby černý křížky, tak to není vůbec all right a prostě utíkejte do toho kempu, jo, protože potom to nechcete, aby vás potkal někde na hřebeni, nedej bože, někde jsou prostě nějaký kovový řetězy a vy z toho držíte, to prostě není úplně super. A to bych jsem taky zmiňovala, sledujte tu situaci, jak to vypadá s tím sněhem a podle toho se vybavte. Třeba tadyhle to je zrovna moc nejde vidět, ale tadyhle na té trase 2 dny před kým jsme došli my, tak umřeli zrovna 2 Češi. Jakože ráni tam sklouzli prostě dolů a tam to jako neubrzdíte, pokud nemáte nějaký jako fakt mačky nebo něco, čím můžete zaseknout toho sněhu, tak to není úplně praktický. A bylo to strašně jako exponovaný, který tam šli extrémně pomalu a fakt, jakmile vám tam podklouze noha, tak prostě jdete někam do údolí a nevíte kam. Byla strašná mlha, nic jsme neviděli, takže fakt jakoby my jsme mačky neměli, byla to chyba. Určitě jako je to těžká věc, ale pokud je hodně sněhu, tak si je vemte sebou a moc to jako nepodceňujte. To se ta fotka úplně nalevo, jo, to prostě ráně bylo sněhový koryto, který bylo jako relativně dlouhý. Tam naštěstí nebylo úplně kam sjet, ale pokud zase si jdete někam dolů, tak prostě to není vůbec safe. Tohle, co se bavilo už s Vojtou jakoby na pivku, než jsme dělali tu přednášku, my jsme to měli reálně všude. Tohle ty jakoby, oni tomu přezdívají jako snow bridge, jo? Což je prostě zbytek sněhu, který se drží jakoby v těch zátokách, kde je ta řeka. Moje kámoška se přesto strašně bála chodit, že jako nevěřila tomu, že třeba jako tadyhle vidíte, že tadyhle ty lidi jakoby šli, ale potom už se to propadlo, jo? Takže jakoby reálně se to pod váma prostě může trošku propadnout a pak se lidi našli, že jo? Tady tu ceskičku takhle nahoře, ale jako tak Prasklina už není úplně jako daleko od toho, než se to propadne. Tadyhle je taková super stránka Tour de Mont Blanc na Instagramu, kde oni dávají jako aktuální reporty a přesně právě asi 2 dny předtím, než jsem procházela tadyhle s tou oblastí, tak tam dávali, že se propadly jakoby ten snow bridge. A pak prostě jdete jakoby řekou reálně. Takže je fajn třeba i mít ty pantofle na to brození, protože já jsem došla v těch pohorkách, které samozřejmě byly úplně durch a neuschly mi. A myslela jsem, že to prostě přeskáču jak Tarzan, ale to se nestalo, měla jsem to úplně mokrý a další 2 dny jsem chodila v mokrých pohorkách. A lidi to prostě chodili v žabkách, nebo to prostě prošli bosy a tohle to stejný. Jo. Zase vidíte, že tady prostě pod tím fakt jako protéká ta voda a nahoře, když to propadne, tak to není úplně jako v pohodě, takže to je fajn s kým počítat. A tohle byl pro nás takový trošku jako zlomový úsek. Je to takový úsek jakoby fakt ke krásnému místu, Lacs de Chéry se to jmenuje, takový jezera. S tím, že ale fakt jako ten úsek je spíš feratový, jo. Tam jsou prostě takovýhle jako žebříky, a pod tím není jako skoro nic, jo, jako když je třeba mlha nebo to je jako navlhlý a klouže to, tak to může být jako náročný a právě 2 členy naší skupiny měli fakt jako velký strach z výšek a rozhodli se to otočit, takže jsme počkali pod tím, já jsem takový byla nahoru, protože jsem chtěla vidět ten výhled, ale pak jsem to vlastně jako kolegiálně celá skupina otočila a šli jsme zpátky, protože prostě 2 lidi ze skupiny se fakt báli ty žebříky vylézt, jich tam třeba 30 podle mě takových žebříků, jako než se dostane člověk nahoru. Za mě to bylo asi v pohodě, ale lidi, co mají strach z výšek, tak prostě to není úplně all right a to je asi jako takový jediný náročnější technický úsek, který by mohl někoho zastrašit, jestli to plánujete jít. Takový rychlej sum náročnosti. Technicky to moc náročný není, to už jste asi řekli. Fyzicky dala bych tomu tak jako by 5 až 6 z 10. Myslím, že jsou určitě jako náročnější trasy a strašně to záleží na tom, jak si ty etapy rozvrhnete. Dá se to jít prostě 12 dnů a je to úplně na pohodu, protože jdete prostě, já nevím, 10-11 kiláků denně. Mám kámoše, co to ušel za 5 dnů i s velkou krosnou, jo, protože prostě chodil každý den 30 a přes 2000 metrů převýšení. Takže to je hrozně individuální. Až budete plánovat, najděte si nějaký jako lidi, co mají prostě podobnou fyzičku jako vy, abyste si jako sešli v tom v tempu, aby se nikdo jako nenudil, aby nikdo jako nebyl otrávený, což jdete moc pomalu, ale jinak si myslím, že jako dá se to fakt hodně přizpůsobit. Vybavenost trasy 10 z 10. Jako ze všech hajků, co jsem šla, tohle pro nás byl úplný luxus, že máte všude kempy, máte sprchu, máte tam prostě nějakým způsobem záchod. My jsme spali na černo 3krát
A 4krát jsme byli v kempu, podle mě, což už tak je hrozný luxus. Jako většinou, když jsme někde byli, tak jsme třeba fakt jako 10 dnů nebyli v kempu, takže pro mě to byl jako velký luxus, můžete si dokoupit jídlo, takže nemusíte tahat prostě jídlo na měsíc dopředu. A psychická náročnost hodně záleží, ale myslím si, že jako pokud máte nějakou silnou vůli, tak to ujde fakt jako každý a psychicky si to v hlavě dokážete nastavit tak, abyste prostě to zvládli, takže to si myslím, že je v pohodě. A to počasí udělá fakt hodně, ale to je prostě věc, kterou neovlivníte, pokud máte fakt dlouho dopředu domluvený termín, což jsme měli i my, tak prostě uvidíte, jaký počasí bude. No. My jsme měli tak jako vždycky půl dne pršelo, půl dne bylo sluníčko, což je za mě jako ideálka, protože kdyby bylo celý den sluníčko, tak máme úpal. Ale tím, že prostě bylo půl dne jako hnusně a půl dne bylo sluníčko, tak mokrý věci jsme prostě vytáhli nahoru. Mělo to možnost uschnout, ale zároveň jsme nebyli úplně jako vyčerpaný z toho horka, takže to je za mě jako ideální kombinace. Jeden z posledních slajdů. Let's go. Takže proč nejít Tour de Mont Blanc? Jako asi jediný důvod je ten, že v sezóně tam je fakt hodně lidí, jakože to může být hodně exponovaný a pokud jako jdete někam hajkovat kvůli tomu, abyste byli jako sami a fakt měli nějaký totální zen, tak si myslím, že je spoustu vhodnější tras než Tour de Mont Blanc. Ale jinak ta trasa je jakoby nádherná, prostě ty výhledy jsou krásný a asi jako jedny z nejhezčích, co jsem kdy viděla. Fakt nedoporučuji to lidem, co mají v háji kolena. To si myslím, že je spoustu zase jako lepších tras, který jít se špatnýma kolenama, protože tam není tolik jakoby nahoru a dolů. Jako tohle převýšení je fakt velký a nejde tam ani chvilku po tom hřebení, že je fakt vždycky jako prudký kopec nahoru, prudký kopec dolů a není to úplně ideální. Pokud víte, že vás nebaví chodit po horách, i pár takových kámošů mám, kteří se o to jako pokusili a první den byli jako a tohle uvidíme ještě dalších 7 dnů to stejný a já jsem jako, je to tak, no. Takže to pak není úplně ideální. Ale pokud máte rádi jako hezký výhledy a hory, tak si myslím, že to je ideální. A pak ještě možná nechám doplnit Vojtu. No jasný. Tak pokud jste, pokud jste typický že, člověk kancelářský, co nemá žádný pohyb, tak asi bych to zvážil, aspoň víc na nějaký menší tury předem, než vypálit tady na TMB. Takže aspoň nějakou minimální sportovní kondici mít, protože jinak to se dokáže zvrátit v dost nepříjemný zážitek, když prostě musíte jít 4 hodiny skutečně serpentíny, 100 metrů tam, 100 metrů zpátky, 100 metrů tam, 100 metrů zpátky a musíte prostě těch 1500 výškových metrů ujít, jinak prostě nemáte moc kde spát, takže to je určitě na zamyšlenou a pokud jste takový člověk, co prostě když prší, tak jsem naštvaný, s nikým se nebavím. Není to úplně ideální, zvlášť když jdete v nějaké skupině, tak určitě i tohle zvážit. Takže jak to strašně doporučuju všem, že to je nádherná věc a byl to můj životní zážitek, tak není to úplně pro každýho, i když jste tady, tak pro vás to bude určitě. My jsme s naší skupinkou, protože že jsme se jako všichni neznali, jako tu jednu kámošku jsem znala fakt dobře a už jsem s ní jako pár tracků šla, takže jsme viděli, jak reagujeme v těch situacích. Ale je super si jako nastavit fakt krizový scénáře, že pokud se stane tohle, uděláme tohle. A každý večer jsme jako seděli společně v kempu a řešili jsme, jako, jaký byl ten den, prostě co udělat jinak. Že prostě jako by není all right tam jako dlouho nějak stagnovat na těch jako místech, které jsou přesně exponovaný, nebo tam hrozí ta bouřka. A fakt je to jako hodně o té komunikaci a většinou ty lidi jako pochopí, když to jsou lidi, kteří třeba se nepohybují často v horách, tak si myslím, že přesně komunikace je základ a vždycky se dá nějak vykomunikovat s tou skupinkou. Tady je poznat, kdo víc jedl. No, jedl. Docela tam chybí gear, bych řekl, že když fakt nemáte ten seznam, co jsme procházeli, já jsem si z toho dost kupoval předem, takže to samozřejmě leze do peněz. Za mě takhle, no, 11 500 jsem tak jako dal, nemám to tak hezky na koruny jako ty, to jsem to tak jako... Já jsem přímo byla jakoby platby z Revolutu a z našeho trickountu se skupinou. Takže nemyslím si, že to je úplně nejdražší dovolená na 7 dní, co můžeš mít. Jako na to, že jsme fakt každý, jako nejdražší rádi byly ty pivka, jo. Jako v tom kempu, to pivko stálo skoro stejně jako ten kemp, dost často tam pivo stojí tak jako 6-7 euro. A když si dáte 2, tak to už je fakt drahý jak ten kemp, jo, takže tak, no. A ten gear je drahý, to je pravda. Já jsem si teda nic nekupovala asi speciálně kvůli Tour de Mont Blanc, ale jako vždycky říkáme, že to je jako hrozně low cost sport, to hajkování. A pak si člověk jako uvědomí, kolik nese na těch zádech a to je třeba 40 000 reálně, jako v batohu, prostě spacáku, karimace a všem tom jako outdoorovém oblečení, co v tom člověk nese. Takže není to úplně jako nejvíc low cost, co se dá. Dozvíte se víc brzo a děkujeme, že jste přišli.